letošním Dnům stromů jsme kromě mnoha zajímavých exkurzí a vycházek do pražské přírody pro Pražany připravili také velkolepou celodenní oslavu v Kunratickém lese. Na 13 stanovištích zde naši odborníci předávali dětem i dospělým své znalosti o lese a jeho obyvatelích. Návštěvníci se dozvěděli, jak se plánuje a probíhá taková výsadba, co všechno obnáší péče o stromky, nebo v čem se mezi sebou liší dřevo různých druhů. Studenti České zemědělské univerzity zájemcům v praxi předvedli metody měření věku a výšky stromů. A kdo chtěl, mohl si doubek či jedličku sám zasadit. I stromy někdy potřebují zásah doktora. Naši arboristé návštěvníkům ukázali, jak vypadá jejich práce nahoře v korunách stromů. Koně už dnes v lese při práci potkáme jen výjimečně. Návštěvníci Dnu stromů ale tu možnost měli. Zblízka viděli jednoho takového koňského pomocníka, který dokáže lesníkům v těžkém terénu pomoci dokonce ještě lépe než traktor. Stanoviště České společnosti pro ochranu netopírů vévodila netopírka Zdenička. S pomocí echolokátoru jsme mohli poslouchat zvuky, podle kterých se orientuje v prostoru. Zážitek korunovala přehlídka opeřených vládců oblohy. Kdo měl štěstí, mohl někomu z nich dokonce podat ruku. Děkujeme za návštěvu a těšíme se na vás zase někdy příště.